Dobré dopoledne, vážené dámy, dobré dopoledne, vážení pánové. Jsem ráda, že před vás mohu předstoupit opět. Včera jsem před vámi stála, zdálo se, že to bude ten zásadní den, ve kterém budou zaznívat ty zásadní politické projevy a že ten dnešní den bude opravdu věnován pouze takovým těm krátkým nominačním projevům. Kdo, proč chce předstupovat před delegáty, proč chce být zvolen a co chce ODS nabídnout. Přesto vás poprosím o trochu trpělivosti, protože se chci vrátit k tomu, co jsem říkala včera. Mluvila jsem totiž o něčem, co nás všechny spojuje. A jestli máme mluvit o něčem, tak máme právě mluvit o něčem, co nás spojuje. A to je ta minulá historie. Historie 20 let, která je nejenom ta, která nás spojuje, ale také ta, která nás zavazuje. Mluvila jsem o tom, čím vším jsme prošli a já jsem spolu s vámi, mnohými, když se dívám do tohoto sálu, tak vidím mnohé tváře, tak jsem spolu s vámi prošla touto historií těch 20 let ODS. Nepřinesla nám vždycky jenom to, co jsme si přáli, ale přinášela nám také období, kdy jsme sami o sobě pochybovali, sami sobě nevěřili, sami ztráceli naději, že naše politika, naše oslovování voličů, naše směřování je to, které může vést naši zemi k prosperitě. Já jsem o tom nikdy nepochybovala, že náš směr individuální svobody, individuální odpovědnosti, úcty k soukromému vlastnictví, je ten směr, který pozvedává společnost. Byť krátkodobě se to tak jevit nemusí, ale dlouhodobě je to ta jediná opora, kterou máme, když se cítíme býti silnými občany, zdravými občany, sebevědomými občany. Já si vzpomínám na to, co ta historie přinesla. Dovolte mi, abych se zastavila třeba u roku 1992, kdy jsem vstoupila do komunální politiky ve Žďáru nad Sázavou, ale ještě předtím jsem se stala podnikatelkou, což v té době, dámy a pánové, býti podnikatelem na začátku 90. let, to byla úžasná výzva, úžasná příležitost a já z tohoto místa si mohu říci, zaplať pánbůh, že existovala ODS, která tento prostor otevřela a já jsem si mohla vyzkoušet, co to znamená učinit dobré rozhodnutí a sklidit za něj body, nebo učinit špatné rozhodnutí a dostat od něj ty záporné body. To byla úžasná výzva. Druhá výzva byl tedy vstup do komunální politiky a třetí, to mi dovolte, abych trošku se vrátila do minulosti, byl rok 1998, ten mě přivedl do takzvané vysoké politiky. A nebyl to rok pro ODS, kdo ví jak šťastný a kdo ví jak silný a kdo ví jak nadějný. Přece to byl rok, kdy padla vláda Václava Klause, rok předtím, konaly se předčasné volby a tehdejší kraje, dovolte, abych vám připomněla, tehdejší Jihomoravský kraj sestavoval na začátku dubna roku 1998 kandidátní listinu. A bylo to tak, jak to trochu známe. Sestavovaly se kandidátní listiny s mírnou nervozitou, kdo bude jedničkou, kdo bude dvojkou, ale tehdy ta nervozita byla velmi mírná. My jsme měli preference asi 9 nebo 10%, nikdo si nemyslel, že ODS bude kdo ví jak úspěšná, nikdo od ní neočekával, že mu splní nějaké jeho business plány a tak dále. Čili tam šli podle mého nejhlubšího přesvědčení, a také se to v pozdějších letech ukázalo, dovolte mi to říci trošku lidově, takoví ti srdcaři. Ti, kteří věděli, že prostě jdou do prohrané bitvy, ale přesto tu bitvu chtějí vybojovat. Nevzdají se, neustoupí, mají svůj ideál a jdou za ním, protože ten ideál je dopředu prostě žene a nemohou tu bitvu vzdát. Vzpomínám si, jak jsme sestavili kandidátní listiny a potom byl ten v Lucerně, v pražské Lucerně, byl takový předvolební, nevím, jestli to byl kongres nebo setkání ODS, a tam jsme se snažili vzájemně vyhecovat, že to opravdu má cenu jít dál, že máme co nabídnout. A bylo to za té situace těch minimálních procent preferencí. A tehdy si vzpomínám, jak jsem seděla poprvé na tom pódiu, kde seděl Václav Klaus, pro mě naprostá ikona, klepaly se mi nohy a říkala jsem si, jak já ustojím to své první veřejné vystoupení před takto náročným auditoriem. Jak to zvládnu? A přede mnou mluvil starý pan doktor Benda, ve vší úctě a vzpomínce. A tehdy, když domluvil, tak Václav Klaus mi pošeptal do ucha a teď to budete mít těžké navázat na doktora Bendu. Tak jsem šla a zkusila jsem říct to, co říkám vždycky a od té doby mi to zůstalo. Říkala jsem, mě to stojí za to,
abychom se poprali o každý centimetr toho volného, svobodného prostoru, který dává lidem šanci se uplatnit svůj talent, projevit své nápady, jít za nimi a nebát se, být svobodnými, protože ta svoboda je nejkrásnější dar, nejkrásnější statek, jaký člověk měl a má. A když ho jednou ochutnal, tak už se ho nikdy nedokáže zříct. To mi pomohlo. Tak jsem šla na to pódium, mluvila jsem tehdy, vzpomeňte prosím se mnou, někteří jste tam byli, vidím tady pokyvování hlav. Tak jsem mluvila třeba o tom, že Miloš Zeman, důchodce z Vysočiny, chce vázat stranické knížky svých členů do kůže ODS. Dívám se na ty, kteří jsou tady mladší tváře, možná tohle je pro ně už taková trochu prehistorie, ale mně to v té hlavě běží jako velmi silný film, který se mi z hlavy nemůže dostat. Nakonec víme, jak to dopadlo, jak si jeho kůží naložila jeho vlastní strana, ale o tom teď už vůbec mluvit nechci. Vzpomínám si také na ty opoziční roky, těch 8 opozičních let a vy, protože jste politici, jste zástupci místních sdružení, jste zástupci oblastních sdružení nebo regionálních sdružení, je spousta z vás starosty, tak víte, co to je prohrávat. Prohrávat v hlasování v zastupitelstvu, kde vám jde o hodně, nad něčím mávnete rukou a řeknete si, no tohle to zvládnu, tohle to spolknu, ale jedeme dál, ale nad něčím několik nocí nespíte a trápíte se, protože jste prohrál. A těch 8 let v opozici bylo spíš těmi lety, nad kterými se nedalo mávnout rukou a nedalo se říct, no tak nic.